Podaří se partě technologiemi rozmazaných influencerů zdolat nástrahy Vltavy, porvat se s táborníckým životem a dokázat vám divákům, že člověk nemusí lítat za dobrodružstvím na jiné kontinenty, i když se vám snaží sociální sítě namluvit přesný opak? Takže želva lidi, já jsem Creep a vítám vás u Fungul nového vlogu. Pohodlně se usaďte a mrskněte ještě rychle like a odběr, protože my právě vyplouváme. Už je to hodně. No, přiměřeně. Tohle nový šik. Hlavně se nenechat strhnout proudem. Ještě, že jsme se nešli strchovat se. Martinem, ano? Já si tam ještě padu. Já sobě ne, ale snad to vyjde. Počkej, co? Ahoj. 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 Pravdě. Teď královnou jsem já. To je nějaký moc. Mě teče do trance. Tohle je jak na Herbertově. Tedy místo, kde se nejčastěji začátkem července tvoří fronty. Zároveň je to technicky nejnáročnější místo. Do vody, do vody, do vody. Do vody. Ty to chytlo, ten tetanus ve Vltavě, vy jste se úplně zbláznili. Krokodýla. Máme zaparkováno. Máme zaparkováno. A jdeme jít. Kámo, prostě hilováky mizí jak svině, kámo. Prostě už nevyčelávají YouTube repky. Tak na zdraví. Na zdraví. Ty bláho. Tak jo. Dva, jedna, teď! Kámo, samorozkládací stany? Je to tak? To je neuvěřitelný ta moderní technika, že? Skoro by to vypadalo, kdyby to byl akorát střihovej efekt. Přesně tak, ještě čeho nemáme. 3, 2, 1, teď! Stíháme. Popište nám vaše pocity, jak tady stavíte stavu. Krásně, jde právě jdem píchat. Co nám povíte vy k vašemu stavění vašeho stanu? Hele, vychází to podle plánu. Všechno. Vychází to podle plánu, všechno nám jde perfektně, rychle, svižně. Počkej, tak nevychází. Jo, a nemělo se třeba do tohoto strčit. Jo, mělo, ale to je jedno. Drž to v té díře. Drž to v té díře. Tak, teď to všechno všechno roztáhne. Ne, počkej, to je v té díře, ale. Pohoda, ne. Dobrý, zasouvám to do té díry, pohodě. Je za Honza. To je paráda. No, skvělý, hele. No, hele, ještě by to chtělo nějaký sluníčko. Honzo, ano. No. No.
Nothing. Nothing. Vstávej. Vstávej. Vstávej ty balované. A naše nejvíc fresh creep crew vyráží si dát ranní spršku. Až si mi někdo volá, možná Junty, možná Skuda. Doba sprchování je nastavena na 3 minuty. A chcete vidět tu srandu? Ono potom se vám to začne zpomalovat a když budete mít furt namydlenou hlavu, což mi připomíná, že jsem zapomněl vzít mejdlo. Má tady někdo sprcháč? Mám. A dáváš mi trošku do ruky? Ne, mám nápad. Budeme se sprchovat na jedno. Já jdu s Aikem. Dle mého názoru se to prostě fituje. Ty, Zuze, já si úplně nejsem jistý, jestli takhle hrníčky fungujou. Já si myslím, že jo, podle mě to fakt skvělý. Hele, tohleto... Cítíš v tom tu přírodu, já si myslím, že... Tohleto je takzvaný dietní hrneček. Do toho si můžeš nalejt cokoliv a vždycky to je naprosto bez kalorií, zdravý, je to prostě skvělý. Já se to bojím. Ty jsi adoptoval školku, nebo jak? Já, počkej, drone shot. Do raftu, v raft. A hurá. We say we love, we say we love. Tohle je Karel a je to ten nejkrásnější motýl na Vltavě a taky nejurvážnější. A taky nejochočnější. A taky nejochočnější. To je frajeris tohle. Massa.
OK guys, řekli jsme si, že tenhle ten jest, jedeme pozadu. Teda já jsem to řekl, fakt. Ale všichni ostatní to shledávají jako skvělý nápad, že jo? Samozřejmě. Ahoj. Pozadu jenom borci. Ahoj. No samozřejmě, děkujeme, děkujeme. Jedem? Jedem. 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 Pohoda? Já. A tady se připravte. Pojď, vem ho. Drž, ne, nic. Ministerstvo financí a kouzel varuje. Účastí na hazardní hře může vzniknout závislost. Co je, čemu zase tlemíš? Ty ve, tak nechci dostat 2 miliony pokutu, ne? Jak jako, že tohle nebyla jako hazardní hra? Já to teda za sebe dělám, vola, úplně zbytečně. Ne, prostě, člověk se snaží to youtuberský řemeslo dělat slušně, zodpovědně, že se teda jako idiot vezmu kvádro, ne teda celý, já nemám na sobě kalhoty. Ale to je jedno, chcete se podívat na YouTube na nějaký návod, jak se zapaluje oheň? Já na to půjdu nejpřírodnější formou, jakou příroda zná. Počkej, to... Podle mě v pohodě! Nebudu lhát, jsem na to pyšnej. Vole, co pak dosekneš? Ježiši Krist! No, takhle. Ty vole. Jeden pána do rastu, přátelé, pána do rastu. Tak to byl chill, mega. Jedeme ještě jednou. Pokračujeme v krasové jízdě. Říkám ti, že pokud to proletíš tím dronem, tak seš frajer. Pak jsme se zasekli a to bylo něčím dalším prům. Všechno nepodle plán. Tomuhle si říká těžký problémy se soustředěním. My jsme seklí, já se jdu vyčurat. Čekají nás ty nejlepší placky ever na Vltavě, v životě, na světě. Kombinace povedla a česnek se nezdá, ale je sakra dobrá. Bazalka, kečup, česnek, řetvičky. Jedem! No to byl nádherně česej toho nahoj! Cáknem!
Poslední je, dámy a pánové, ukončete zásky, prosím. No a to bude do tohle videa vše, já vám hrozně moc děkuju, že jste se koukali, no a víte mi co, napište mi do komentářů, na jakou barvu bych si měl tohle léto obarvit vlasy. Pokud se vám tohle video líbilo, mrskněte palce nahoru od videa komentáře, určitě mě sloukujte na Instagramu, kde najdete spoustu fotek a krátkých videí z mého soukromého života. Když už řeš o Instagramu, udělejte screenshot z té části videa, která se vám líbila úplně nejvíc a mrskněte se to na MyStory, sdílejte tohle video na všech sociálních sítích a pořizujte ten nejlepší merch a ukažte všem, že jste součástí té nejlepší rodiny na tomto marafakin internetu. Právě probíhá na e-shopu drop Fungl nových Adventure batoušku 2019. Odkaz budete mít v popisku videa, takže určitě pořizujte. Já vám ještě jednou hrozně moc děkuju, že jste se koukali a zatím mňau, mňau.